vypadaly ulice v hlavním městě Republiky Chile Santiago, když se pravicové síly nedávno pokusily o násilné svržení vlády Lidové jednoty. Tanky vzbouřenců obklopily prezidentský palác. Ostřelovači reakčních skupin je podporovali ze střech domů. Armádní jednotky věrné vládě Lidové jednoty však vzpouru potlačily. Situace v Chile je nadále vážná. Trvající stávka soukromých autodopravců, teroristické akce. Bojůvky krajní pravice například zavraždili představitele těch autodopravců, kteří chtějí spolupracovat s vládou. Ostřelovali dům kardinála Enriqueze, hlavy chilské katolické církve, který vyzýval k dialogu s vládou. To všechno svědčí o tom, že reakce chce řešit otázku moci nejhrubší silou. V takových situacích prokázal chilský lid a vláda Lidové jednoty rozvahu i připravenost postavit se na odpor pokusům pravicových sil vyvolat v zemi občanskou válku. Na pozvání Ústředního výboru Socialistického svazu mládeže navštívila Československo Gladys Marin, členka politického byra Ústředního výboru komunistické strany Chile a generální tajemnice Komunistického svazu mládeže. Zavítala k nám se skupinou chilských delegátů 10. světového festivalu mládeže a studentstva v Berlíně. Mezi chilskou mládeží probíhá dost ostrá názorová diferenciace. Pro nesouhlas členstva s pravicovým vedením sociálních demokratů vystoupila ze strany koncem srpna velká skupina funkcionářů a aktivistů v čele s předsedou organizace. Budou podporovat program Lidové jednoty. V pražském kině na Hradbách byly zahájeny dny chilského filmu za účasti chilské filmové delegace. Delegaci přivítal Bohumil Steiner, náměstek ústředního ředitele československého filmu. Přehlídka byla zahájena filmem Modlit se nestačí. Na malé pražské výstavě o životním prostředí švédského hlavního města Stockholmu jsme se také dověděli, že tamnější městská správa chce velmi intenzivně rozvíjet veřejnou dopravu. Usiluje také o to, aby obyvatelé používali na cesty do práce a zpět z 90% hromadných dopravních prostředků. Je to jeden z hlavních způsobů, jak ozdravit ovzduší velkých měst. Jak je důležité řešit tyto otázky, svědčí i případ Vídně, kde z původních 3000 druhů motýlů zůstalo ve znečištěném prostředí jen 15 druhů. Na jihu Saharské pouště byla území Senegalu, Mali, Horní Volty, Nigeru a Čadu postižena katastrofálním suchem. Děti jsou prvními obětmi epidemií způsobených suchem a hladem. Tady je na 10 000 obyvatel jen jeden lékař. Velká mezinárodní akce pomoci přišla pro mnohé pozdě. Sucho trvá už druhý rok. Tři čtvrtiny velkých stád dobytka uhynuly nedostatkem vody. Rozlehlé oblasti Pákistánu s hlavním městem Karáčí trpěly suchem od roku 1967. Po náhlých prudkých deštích se v Karáčí zřítilo 1000 domů. Na venkově způsobily záplavy velké škody v zemědělství i na lidských příbytcích. Cestou do jižních Čech jsme mluvili o tom, že třeba houbaři neměli letos zrovna nejlepší sezónu, nebo že i v letokruzích našich smrků bude zapsán letošní na vodní srážky tak skoupý rok. Přijeli jsme se do okolí Písku podívat na mistrovství České a Slovenské socialistické republiky v těžbě, soustřeďování a odvozu dříví. Jako při každé soutěži bylo i tady znatelné napětí před startem.
Podle podmínek soutěže kácí dvojice tři stromy, soutěžící jednotlivci dva stromy. Dvojice má možnost výběru ze čtyř vyznačených stromů, jednotlivci ze tří. Před zahájením soutěže si také museli všichni určit kolíkem ve vzdálenosti 15 metrů směr pádu stromu. Odvětvení, soustřeďování i odvozu dříví museli soutěžící vyvinout maximální úsilí, prokázat zručnost i smysl pro racionální organizaci práce. Ve všech disciplinách se hodnotil čas, dodržování bezpečnostních předpisů a kvalita práce. Prvenství v soustřeďování dříví získali Karel Krátký a Jan Frej, Státní lesy Brno. V těžbě dříví byla první dvojice Norbert Drozdek a Josef Klus, Státní lesy Krnov. V jednotlivcích Jan Daňhel, Státní lesy Brno. Do pražské zoologické zahrady chodíváme pro poučení i zábavnou podívanou. Zoologická zahrada, to jsou však i zajímavá čísla a fakta. Tak například letos dokončený pavilon velkých savců, na který tato zvířata dlouho čekala, představuje v posledních 5 letech investici kolem 18 milionů korun. Není to málo. Pražská zoologická zahrada patří k nejpěknějším v Evropě a má vynikající chovatelské úspěchy. Ale je nutné si uvědomit, že bez dalších potřebných investic by se neobešla. U jižního a východního pobřeží Asie se perly uměle pěstují už od 18. století. Perlorodce se vpraví mezi lastury takzvané jádro a po delší době se z nylonových sítí perlorodky vyloví. Ve francouzských středomořských lázních Cannes byl odstartován závod motorových člunů o zlatého delfína. Trať vede do Monaka a zpět v délce 192 námořních mil, to je asi 350 kilometrů. Člunů o 6 až 16 válcích mají 1000 až 1200 koňských sil. Během závodu spotřebují asi 1500 litrů benzínu. Mohou vyvinout rychlost kolem 120 km. Proto je jízda ve větru vanoucím proti přídi ve vysokých rychlostech i dost nebezpečná. Byl Ital Carlo Bonomi a zlatého delfína vyhrál letos už podruhé.